Mám otázky. Přej se, dokud oheň hoří. Co dělá strážce světla? Už nic. Teď už nic. Pod námi jsou tisíce duší. Ve strachu, tmě, zimě čekají na konec dní tohoto světa, aby mohli konečně být volní. Tenhle oheň, malá zářící tečka ve tmě, jim dává trpělivost zůstat, kde jsou. Je to tak trochu jiný svět. Poslouchej, Erasme. V životě tak moc daleko je bod, kdy se život stane něčím, s čím už se nedá dál žít. Děkuji, Erasme. S Bohem. Temné dny.